požehnanou sobotu vám všem. Chtěla bych vám krátce říct, jak jsem našla Pána Boha. Bylo to, když jsem byla, poprvé to bylo, když jsem byla dlouho nemocná a jezdila jsem Praha, Sokol, Bary a po roce mě diagnostikovali, řekli doktoři, že mám rakovinu jaté. A tak přišel doktor, když jsem se vrátila z Plzně do Sokolova a přežil můj manžel a měli jsme návštěvu, byla tam moje sestra a říká, manžel mi říká, jdi se zeptat pana doktora, jak to se mnou je. A tak teda manžel poslechl a šel a přišel a celý usměval a dělal radost. Říká, Věro, ty nemáš rakovinu, je to jenom záměr. Půl roku jsme žili v domění, celá moje rodina, že mám tu rakovinu. A já jsem mu nevěřila a poslala jsem tam meteř Ruženku a říkám, jdi tam prosím tě, protože víš, jak strejda, asi mi chci tam dělat radost. A ona tam šla, ta moje meteř. A přišla zpátky a říká, tento strejda měl pravdu. Takže jsme všichni radosti brčeli. A tu mě napadla myšlenka, že asi to Pán Bůh tak udělal, zařídil. Nechci nějak, že by doktoři, protože Pán Bůh černal její rukou pomáhli doktoři. Takže říkám, Pán Bůh mě vysvětlil, protože jsem v té nemocnici jsem se pomluvila a říkala jsem si, Pane Bože, prosím tě, nekvěřte tady být na tomto světě, mám děti, mnoučata a tak mi ještě tady ne chvíli. A říkám, a když ne, tak si mě vem sobě, když mě chceš, ale abych neměla ty bolesti, co měla moje maminka, protože na to taky umřela. A najednou jsem zjistila, že prostě Pán Bůh mě musel vyslyšet. Takže od té doby jsem byla si věřící, ale neměla jsem to tak v srdci. A od té doby se mi změnil život. Furt jsem tvrdila, že Pán Bůh mě vyslyšel a že mě pomůže, mě zachránil a jsem tady.